Přivítejte na Mysliveckém baru. Skončili jsme, jasná párka, ze Suprafonu nám zavolal Michal Párka. Čeká na náš nový materiál, tak se podíváme, co důmda. Hudební biznis se trochu hroučí, málo koho z nás toto ale nějak hroučí. Na každém krku máme kytaru, barečko zmáčknem jako postaru. Jsme pěšáci rock'n'rollu, po žebříčkách lezeme spíš dolů. Tvrdíme, že neúspěch nás nevolí, neboli není malý krok. Už nám opravdu teče do vod, řekne.